Já vás zdravím, chlapi, vítejte u dnešního videa. Do začátku vás poprosím, dejte like, sdílejte video, dejte odebírat. Však to znáte, dnešní video bude o tom, jaké nejmagičtější slovo můžete říct ženě. Tak co? Jdeme na to! Takže dneska bych se chtěl pobavit na to, jaký nejdůležitější slovo můžete říct ženě. Jaký slovo vždycky nenechá chladnou. Jaký slovo vás odliší od zbytku mužů. Schválně. Je to tohleto slovo. Ne. Přesně tak. Nejmagičtější slovo je slovo ne. Protože je zapotřebí si uvědomit, že spousta mužů, když vidí atraktivní ženu, tak se jí snaží všechno splnit, na všechno říká ano. Přijedeš pro mě? Ano. Uděláš si na mě čas? Ano. Mohl bys mi pomoci? Ano. Myslíš si, že jsem krásná? Ano. Myslíš si, že to dotáhnu daleko? Ano. A je důležité si uvědomit, že atraktivní žena tohle to slýchává od mužů často a neustále, protože se jí ty muži snaží za každou cenu zalíbit a myslí si, že když s ní budou vždycky souhlasit a na všechno řeknou ano a úplně se kvůli ní rozkrájejí, tak ta žena je bude chtít víc. Ale opak je pravdou, protože magické slovo ne vás odliší od zbytku okolí. Když vám žena zavolá a řekne, mohl by si pro mě přijet? Nějaká kamarádka vám zavolá a řekne, mohl bys prosím tě pro mě přijet, mě ujel spoj? Tak vy, když řeknete, ne, mám svůj program, mám své plány, tak automaticky jí to nenechá v klidu. Automaticky začne o tom přemýšlet. Automaticky to třeba rozhodí. Možná se i urazí, možná se i naštve. Ale vy v ní vyvoláte emoce. Protože těch 90% mužů, těch kamarádů a chlapů, který se o ní snaží, vždycky řekne ano. Musíte si, chlapi, uvědomit, že se musíte stavět vždycky na první místo. Vždycky bychom měli být na prvním místě. Neměla by to být nějaká atraktivní žena, kterou vy chcete. Měli byste se stavět na první místo. Takže jestliže nemáte čas, nechce se vám, máte důležitější věci na práci, naučte se říkat ne. Teď pozor, rozlišujte někdy pomoc, která by měla být na místě. Taková ta sociální pomoc, kdyby jsme měli uvažovat. To je zcela v pořádku. Ale neměli bychom se rozkrájet kvůli každé ženě a kvůli každé atraktivní ženě vše jí splnit a na všechno říkat ano. A pamatujte ještě jednu důležitou věc. Když budete říkat ne a jednoho dne se rozhodnete říci ano, tak té ženě uděláte daleko větší radost. Ta žena si toho bude vážit 10x tolik. Ta žena bude mít daleko větší pozitivní emoce z vás v ten moment, kdy jste řekli výjimečně ano. Chápete? Já věřím, že ano. Takže od teď už se naučte říkat ne, ne a zase ne, protože vy jste vždycky na prvním místě. No a kdybyste chtěli tyhle věci víc do hloubky, pojďte na večerní webinář, který je zcela zdarma. Odkaz je tady a taky dole pod videem, kde si budeme povídat na téma psychologie mezi mužem, ženou, jak budovat celkovou atraktivitu, protože to je to nejdůležitější, abyste měli úspěch u žen. V případě konzultací se na mě obraťte na e-mail, no a mě nezbývá než říct, žijte naplno, mějte se rádi a naučte se říkat ne. Uvidíme se u dalšího videa. Čau. That it feels right.